Točil to režisér Jaroslav Mach. Dělal jsem na to zkoušku před kamerou, nevím s kterými kolegy, a nakonec jsem byl vybrán a byla to v podstatě moje první větší role ve filmu. A setkal jsem se tam se skvělými herci, s Jaroslavem Bojtou, s Kemrem, s Františkem Filipovským. No, prostě bylo to ohromný. A krásný exteriér někde kolem Křivoklátu, co si já vzpomínám. A příjemný, velmi příjemný štáb. A Jaroslav Mach jako režisér, myslím, že byl velmi dobrý, takže to byla... Mám na tom moc dobrou vzpomínku.